Všechna tahle a ještě další zvířátka najdete ve žvíkačkách Bajo. Také žvíkačky Pink s jinou sérií obrázků osvěžují dech. Pink a Bajo. Dva nové druhy žvíkaček s dlouhou trvanlivostí a stálostí ovocných příchutí při žvíkání. Barbus, Pitralon, Jantar. Je to snadné, je to levné. Pamatujte si značky Barbus, Elida. A jsme všichni páni denně oholeni. Stroj, na rozdíl od nás lidí, každou chybu rázem vidí. Nestačí jen správný tip. Příště vyplň tiket líp. Také barevné a velké prádlo chce své. 62% mýdlo jádrové. Ano, také brýle dělají člověka. Lahůdky z moře, sardiny v oleji. Sardiny v oleji – příležitost k přípravě různých pokrmů pro nejrůznější příležitost. A to je toto. Toto obsahuje antibakteriální protiplísňovou přísadu. Toto pere vše, vždy a všude. Vyrábějí Severočeské tukové závody, národní podnik Ústí nad Labem. Jablko spadnuvší na hlavu Sira Izáka Newtona dalo světu zákon o přitažlivosti zemské. Pro nás je to však znamení, že nastal čas výkupu padaných jablek. Rodiče, nezapomeňte na úrazové pojištění mládeže. Žvíkačka s příchutí koly. To je rekord.